protože jsem jako ředitelka školy zjistila, že bude třeba se ŠVP pracovat, a proto jsem se v té době přihlásila do kurzu MPI, kde jsem se vlastně stala lektorem právě pro práci na změně školního vzdělávacího programu. Již v té době jsme ve škole zaváděli kroužky robotiky, spolupracovali se střední školou a od krajského úřadu Královéhradeckého kraje jsme získali dotaci právě na práci s roboty. Tak téma dnešní hodiny bude Ozobot Ivo. Ozobot je robot, který se dovede pohybovat po čáře. Tady ty světýlka, to jsou ty optické senzory. Když pracujete s tím robotem, tak vlastně se učíte a zároveň to je pro vás i zábava. Pak potká učitelku informatiky, kde se na 3 vteřiny zastaví, protože ona ho začne vyučovat. My jsme se snažili to nastavit tak, že když my je jakoby nakopneme v té informatice, že takhle se to dělá, tak aby oni to pak používali, protože když to budou používat a když budou vědět, že to k něčemu potřebují, potom se to spíš naučí. A já se i v té informatice právě snažím, protože jsem jako i člověk z praxe, takže se jim snažím i říct třeba, k čemu to může být v životě dobré. My jsme minulý rok informatiku neměli, takže teďka to je jako pro mě taková novinka, ale je super. Co mě baví v nové informatice? No, práce s ozobotama, je sranda je sledovat a taky programování. Prvky digitální gramotnosti pro nás nebo pro mě osobně zatím nebylo těžké zavádět, hlavně z toho důvodu, že máme podporu vedení a zároveň jsme zavedli výbor v rámci školního parlamentu, ve kterém budeme diskutovat i s dětmi ty prvky, takže budeme mít i zpětnou vazbu od dětí. No tak já úplně neprogramovat roboty asi nebudu, ale tak potřebuji se trošku naučit s počítačem, kvůli tomu, že chci na vysoké škole studovat na architekta. Za prvé je to baví, protože s tou technikou pracovat je pro ně daleko zábavnější, než sedět a celou hodinu psát do sešitu. Já jsem jim třeba v době distanční výuky dělala unikové hry a byli úplně nadšení. Vždycky to teda bylo zaměřené na český jazyk. Co vím, že třeba je zajímá, že jim podám nějakou dezinformaci. Nejlepší je Facebook, že jo? Takže z Facebooku vytáhnu nějakou dezinformaci a na nich je, aby mi dokázali, že opravdu to není pravda a že ve skutečnosti to je jinak. A to je šíleně baví. Klíčová věc je člověk, učitel, který chce tu změnu a který chce tu informatiku učit. Náročné, ale mě to baví, protože já jsem předtím prostě dělala tu personální manažerku. Já se v tom tak nějak jako nacházím, no. Prostě ta implementace změn a tohle není mi to cizí, no. Když vám napíše rodič, že poprvé na druhém stupni se syn těší na hodinu češtiny. My jsme si stanovili takovej tým jako s kolegů, kteří jsou ochotní a vzájemně se vlastně scházíme a pomáháme si, každému jde něco. A musím říct, že když jsme se vlastně bavili o tom, co je to informatické myšlení a jak to teda zavádět v jiných předmětech, tak jsme se vlastně dobrali k názoru, že drtivou většinu věcí už dávno děláme. Spatřuji hlavně to, že děti jsou více otevřené, zajímají se, lépe se soustředí a rozhodně je zvýšená motivace těch dětí při hodinách. Je to hrozně zábavný a je to srandovní se na něj dívat. Co to znamená, když ozobot bliká zeleně? Že se nabíjí. Super. A chtěli byste to třeba, aby to bylo i v češtině, něco takového? Jo. Co doporučit? Určitě se nebát. Vím, že to zjednoduší výuku, baví to víc ty děti. Spolupracovat v té škole, myslím si, že to je, zatím u nás to funguje skvěle. Já jsem z toho nadšená a jsem ráda, že jsme se do toho pustili a v podstatě, že nám to jde. A také bych doporučila, aby začali od toho, co už znají, co dělají a postupně to rozšiřovali a implementovali třeba do dalších předmětů a zamýšleli se nad tím, jak v tom, co už dělají, jim třeba můžou pomoct i ti roboti nebo ten počítač, aby prostě roboti sloužili nám a ne robotům. Svět techniky je neustále kolem nás a vyvíjí se a jsem přesvědčena o tom, že vědomosti, zkušenosti a dovednosti, které se od té 4. třídy do 9. naučí, budou pro ně právě využitelné i v dalším studiu, pracovním životě. A pokud ne, tak to bude pro ně takové obohacení toho, že mám aspoň představu, co to znamená a k čemu to lze využít.